Dobývací kombajny řady MB slouží k řezání uhelné sloje pomocí rotačních šnekových částí. Zařízení se vyrábí sděleným nebo kompaktním tělem. Tato provedení mají několik výkonnostních typů. Jako jedna z mála společností vyrábíme kombajny pro dobývací mocnosti od 80 cm až po 6 metrů. Výjimečností jsou malé kombajny s typovým označením MB13 a MB14, určené pro dobývání slojí s velmi nízkou mocností. Dále vyrábíme střední a velké kombajny typu MB12 a MB12 Compact. Novinkou je řada kombajnů MB15 pro dobývání středních a mocných slojí s měniči kmitočtů a s přívodním napětím až 6 kV. Díky variabilitě typových řad dokážeme reagovat téměř na všechny požadavky zákazníka. Na všechny dobývací kombajny poskytujeme záruční a pozáruční servis, dodávku náhradních dílů, včetně zaškolení personálu.